víte, někdy se věci prostě nepodařejí. Vidíte tu osobu? To nejsem já. Já jsem ten, kdo je přikrytej v tom krvavém prostěradle. Vypadá to, že si to moc užívají, jak mě týrají. A tohle mi dělají každou noc. Pořád a pořád dokola. Dobrý den. Jo, to jsem já. Už můžu dál? Víte, mám takovej problém a já jsem si nemyslel, že bude potřeba někam chodit, ale přijde mi, že to je jenom horší a horší. Jsou to noční můry a občas se probudím a je to všechno v pohodě, ale občas je to horší. A já si vzpomínám na to, co se mi stalo minulý týden. Bylo to normální, zase jsem šel spát, ale pak jsem se probudil. Ale nemohl jsem se hejbat. Přišlo mi jako, kdyby moje tělo bylo z ledu. A prostě jsem se nemohl pohnout. Slyším to. Je to, jako by někdo fotil, ale já nemohu říct ne. Nejhorší na tom všem je, že nedokážu ovlivnit to, co se bude dít. Totiž myslel jsem si, že sny jsou příběhy bez tvarů a pravidel, který si vyprávím sám sobě, ale teď už tomu nevěřím.